FK Jablonec. Re. No. FK Jablonec. FK Jablonec. Jo. Jsem dobrý fotbalista. Jsem dobrý fotbalista. Jo. Čokoláda. Ne. Čokoláda. Škola. Čokoláda. Čokoláda. Co já vím. Jo. Stadion Střelnice. Stadion Střelnice. Si. Stadion. Si ho. Ne, to jo, výborně. Ukaž mi prosím cestu na WC. Ukaž. Lukáš. Jo. My. Ukáž mi. Prosím. Ukáž mi. Prosím. Prosím. Cestu na WC. Ukáž mi prosím cestu. Cestu. Štětku. Jo, výborně. Dál, jo. Gumoví medvídci. Jak se řeknou gumoví medvídci slovensky? Nekecaj okolo toho. Gumoví medvídci. Gumy. No, gumoví. Gumoví. Ano. Medvídci. Medvídky. Jo, výborně. Lukáš. Guláš. Je. Je. Kde? Dobrý hráč. Jsem dobrý hráč, to už bylo. Lukáš je dobrý hráč. Lukáš je dobrý hráč. Jo. Není. Maďarský guláš. Dej mi guláš. Maďarský. Na. Ne. Maďarský guláš. Guláš. Lukáš? Maďarský, no guláš. Guláš. Ale maďarský guláš. Maďarský guláš. Dej mi maďarský guláš. No, výborně. To si ty vymyslel. Ne, to tady bylo. Poslední. Hotovo. Všechno se uhá. No, všechno. Jo? No. Fortuna. Fortuna. Vohnutá. Fortuna. Fortuna. Vohnutá. Fo. F. Fo. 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 Vokolo. Fortuna. Já furt rozumím vohnutá. To už je, nedostaneš z hlavy. Fortuna Liga. Fortuna? Jo. Liga. Liga. Jo. Dneska. Zlatá. Dneska. Dnes. Teď? Dnes. Ne. Dnes. Zeď. Dnes. Ještě jednou. Dneska. Zítra. Dneska. Vyhráme. Dneska. Dneska. Vypadáš. Vypadáš. Skvěle. Skvěle. Jo. Lízatko. Jako? Lízatko. Ty jako? Lí. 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 Lidi. Lí. Za. Lída. Zatko. Lyžařská. Lízat. Lízatko. Lízatko. Jo. Trhni. Trhni. Tvrdý. Jo, ty máš tvrdý. Trhni. Tr. Trhni. Trhni. Si nohou. Řekni to celý. Trhni si nohou. Trn nohou. Trn v nohou. Trhni. Trhni si nohou. Trhni si nohou. Trhni nohou. Trhni si nohou. Jo. Slováci. Slovák. Slováci. Dva já aspoň. Slováci. Klobása. Slováci jsou lepší. Kout železo, dokud je žavé. Slováci. Slováckou. Slovácký. Jsou
Slováckou? Jsou. Kout? Jsou. Lepší. Gol? Lepší. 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 Futbalisti. Fotbalisti. To nevím, kam. Pod. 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 Poločas. Pod. Pod. Použiješ? Pod. Pod. Ještěcké. Pod ještěcké derby. Jo. Čučorietka. Čučorietka. Halušky. Ču. Du. Gu. Ču. Ču. Ku. Ču. Ču. Ko. Ču. Čo. Rietka. Hungária. Ne? Ču. Du. Ču. Gu. Ču. Hu. Ču. Du. Ču. Du. Čo. Do. Rie. Le. Tka. Va. Čučoreva. Du doleva. Jo. Dobre, poslední. Ještě všechno, ne? Ne, ještě jeden. Ještě jeden. Ještě jedno. Štadion. Štadion. Stadion. Stadion. Jo. Dobrý. Asi si vyhrál. Dík. Počkej, ještě neodkazy. Sleduj naše další video.